lidi, dneska si jdeme zahrát takové FIFU, Portugalsko proti Polsku. Zapínáme fotbal. Já jsem Portugalsko. Ale já si nevím, jestli jako vyhrajem. Takže si musím přihrávat a nevím, jestli mám velkou šanci nebo malou. Protože v minulém zápase jsem dostal žlutou nebo zelenou, nevím ani. To byla barva, tak to už hrajem. Teď tady musíme rychle. Tak a tady je naše brána. Tady vidíte můj prst. Ježiši, úplně jako nějaký divný. A teď právě to chytil brankář, takže to je blbý, protože my tady teď jsme přihráli a teď tak dej gol. Ne, proč jsme nevyhráli? Ježiši, co to bylo? Ježiši, zase ta blbá reklama. Už to může jít pryč, konečně. Tak, dáme. A tady Ronaldo dá gol. Proč oni tak kopou divně? Ty polský lidi. Tak asi to budeme takhle na petardu. A ježiši, proč jsme tak, jako, to říct? No tak to je úplně blbý. Protože to jsme asi trefili někam nahoru. Tak, teď zase to má brankář, proč to je takovýhle? Zase tak jedeme rychle tam. Tak vy jste úplně jako. Vždyť jsem dal venku velkou petardu a ono to vystřelilo tak má hodně, ale jako mělo to vystřelit víc. A teď jdeme zase, to má bránkář, ale my jsme nedali žádný gol, ale to je vážně blbý. Protože teď to musíme vyhrát. No jako dát gol. Ne vyhrát, ale dát gol. Protože nám se moc nedaří. Tak to. No, spíš. Tak zase. Tak. Ne, proč jsem nahrál nějakému Polákovi. Zase. Napište do komentáře, jestli je lepší Portugalsko nebo Polsko. Ježiši, zase nějaký Poláci tady mě zabráňujou dát gol. Ježiši, to je nubáci. Ne, já jsem úplně jako márnej. Jako úplně, ale to není normální, ale dávám asi 5-0. Teda, jo, 5-0. Takže vyhráli. Dali jsme gól. Hraje muzika nějaká. Hurá, gól. Tak, zase ta lejkrama, já se stoupit. Tak, konečně. 1-0.
jdeme na druhý kolo, ale teď máme branku tady. Ježiši. Tak, Ronaldo tady vidíme na samý. To je nějaký jiný. Poláci jsou nubáci. Poláci jsou... Nice goal! Ježiši, on úplně se překulil. Divný hodně. Ježiši, zase utahování po pasku nějakých. Yes. Hrvšte. Úplný jako Poláci. Ježiši, tady něco vadí. Jo. Takže dali jsme nice goal. Takže u toho velmi pasku mě štve a vyhodím ten pasek. 3-0, to je hlavně dobrý, jako. Protože Ježiš, já jsem dal takovou perdu, že to odpálilo celý svět. Tak to. Hele, kámo, já tě podrazím. Jestli budeš takhle. Yes. Jej. Zase, kámo. Já jsem přehrál nějak divně, jako. Chudáci, nubáci. Co? To je normální? Ne. Proč? Jako. Ježiši, zase proč tady? Jsou zase nějaký čudové. On se nějak přerazil asi přes hubu. Yes, goal! No, goal. Goal. Tak, zase. Já už si dát s Ronaldem goal. Konečně. Easy. Tak to. Já tě podrazím, kámo. To není jen tak, jako. Já tě podrazím, mě to nevidí. Nubák. Doufám, že nedostanu kartu nějakou špatnou. Nedostal jsem asi žádný. Utahoň pasků nějakých blbých opasků. Jako yes. Jej. To je strašně blbý, jako. My dáváme petardy, který dostřelí až do nebe. Amazing. Malen gól, to si dá sramu. Já jsem dal asi. Co? To. Ten balón je tady, to je nějaký divný, úplně zmatený. Můžeš mi říct.
Oh my god. Ježiši, potřebuji se poškrábat. Super, golman. Takže... Tak vy jste úplný jako nenormální Poláci. No, skončil zápas. Takže... Dávejte na tohle video lajky, můžete si tuhle hru nainstalovat a Matík, sledujte Matíka, dávejte lajky, nazdar.